Postavit nový dům či zrekonstruovat a opravit starší bydlení, to je přáním mnoha rodin. Bez šikovných rukou a bystré hlavy zedníka se však neobejdou. Zedník přece staví domy od nepaměti. Koncepce oboru zedník je výborně vymyšlená. Můžete se učit betonářské a zednické práce, práce obkladačské, nebo se můžete naučit vše kolem zateplovacích systémů budov, jako například na tomto sídlišti. Možná si říkáte, že zateplit budovu je přece jednoduché, ale není to jen tak. Je potřeba precizní práce, umět používat moderní materiály a v případě výškových budov, jakou je i tento panelový dům, musí jít stranou strach z výšek. Nebo třeba pokládka velkoformátových dlažeb. Jak na ní? Na začátku je kladečský plán vystihující záměry architekta. Určuje nejen druh a barvu dlažby, ale dá se z něj vyčíst i její množství a potřebný objem speciálního lepidla, na které se dlažba pokládá. A teď už je vše na šikovných rukou zedníka. Nejdříve si naměří příslušný rozměr a dlažbu pečlivě seřízne. Rozmíchané lepidlo rozetře speciální stěrkou po rovném a dopředu penetrovaném povrchu. Potom dlažbu pečlivě položí a vodováhou zkontroluje její přesnost. Pro vymezení spár se používají plastové křížky či laserový paprsek. Tento zkušený zedník spoléhá pouze na své cvičené oko. A jde mu to od ruky jedna radost. Jeho kolega mezitím obkládá betonové schody. Princip je stejný, ale obklady schodů vyžadují ještě větší zkušenosti a přesnost provedení. Už z předchozích záběrů je jasné, že pro žáky v oboru zedník je odborný výcvik nenahraditelný. Tam si mohou mladí adepti řemesla prakticky ověřit získané znalosti o materiálech a technologiích, vyzkoušet své dovednosti a cvičit svou šikovnou a jistou ruku. Navíc technologie a materiály procházejí neustálým vývojem, který je potřeba pečlivě sledovat. Z tohoto důvodu je kvalitnímu a všestrannému odbornému výcviku na školách věnována velká pozornost. Podívejme se spolu do jedné takové hodiny, která probíhá přímo venku, u těchto středověkých hradeb. A co takhle trochu vyspovídat samotné žáky a jejich učitele. Vysvětloval jsem žáků stavbu haky lešení, pod stojky se dají nánožky, kterými se vyrovná terén, že použijeme na to vodováhu, spojíme to dlouhýma podélníkama, krátkýma, že když to máme spojený, dáme na to podlážky a máme lešení hotový. Když se dělá větší lešení, musí se ještě zavětrovat. Tak toto máme nosnou zeď z Yitongu a dělá se to na lepidlo se zubatkou. Je to dobrá izolační tvárnice, nemusíme na to dávat žádné zateplení. Nebo si dá ještě na to perlinka fajnová a máme zeď. Momentálně jsem si namíchal lepidlo v kyblu míchačkou. Jak jsem ho rozmíchal, tak jsem ho zanesl kamarádovi, připravil jsem mu obkladačky, křížky a on pomaličku natahoval a přilepoval to do toho a dával si to do roviny pěkně. A mezi ty obkladačky se hlával hlavně křížky, aby byly vždycky tak aspoň těch 5 mm od sebe. Že jo. Já jsem si natáhl, potom jsem si nachystal ty křížky všechno a postupně pomalinku od spodu musíte pěkně lepit ty kachličky, dodržovat spáry, že na to jsou tam ty křížky. Tak musí to být ve váze, že jo? Jinak to je potom všechno špatně. Už mám jistou práci v Olomouci ve stavební firmě a postupně časem bych chtěl něco sám. Takže jsem tady vyzdil dvoupodruchový komín z plných cihel, do toho pak přijde šamotová vložka. Pomalu si to pěkně vyvážím, tu každou cihlu, aby to bylo v rovině, že aby nám to naletělo. No tak chtěl bych se tady tím jako živit, no, jako mě to hodně baví, a už to dělám od malička jako s tatou, takže já bych se tím chtěl živit třeba. Jako první se udělá vápenocementový postřík, po zašnutí se udělá hrubá, a potom se stahovací latí a po zašnutí omítky se vezme dřevěný hladítko a zahladí se to. V tomto oboru zedník vás naučíme
stavební práce, dá se říct od prvopočátku, od základu. To je zakládání staveb, armování, stavba obvodových nosných konstrukcí, příček, vodorovné konstrukce, to znamená stropy, podlahy, schodiště, osazovat výrobky přidružené stavební výroby, takže okna, dveře, omítání tradiční, což je klasickou jádrovou omítkou a štukovou omítkou, nebo už nové druhy omítek. Z vlastní zkušenosti vím, že v dnešní době je o zedníka na trhu práce velký zájem a dobrý řemeslník si určitě uplatnění najde. Absolventi oboru jsou kvalifikovaní pracovníci, kteří se uplatní ve stavebních firmách v povolání zedník, obkladač či montér zateplovacích systémů. Ale mohou samozřejmě pracovat také na svoji živnost. Poslechněte si, zda je o zedníky ze strany jejich budoucích zaměstnavatelů zájem. V současné době jako firma, jedna z větších firm v tomto regionu, máme spoustu staveb, na které samozřejmě sháníme mladé a šikovné zedníky vyučené v oboru. V dnešní době je s touto profesí trošičku problém, proto máme snahu těm mladým lidem ukázat, že ta práce je zajímavá. Pokud ten člověk je šikovný a má o tu práci zájem, tak si může vydělat i docela slušné peníze. Pokud je vám obor zedník natolik blízký, že chcete vědět více, máme pro vás připraveny další podrobné informace.